Strana 39, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Aha, které číslo vydělím čtyřmi, abych dostal výsledek 6 a ještě mi jedna zbyla. Tak na to já si vemu na pomoc číselnou osu. Tak, vím, že dělení pomůže násobení, když začnu násobit odzadu. Takže 6 krát 4 Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, krát rovná se 24. A ještě zbytek 1. Takže plus 1 rovná se 25. 25 děleno čtyřmi rovná se 6, protože 24 děleno čtyřmi rovná se 6. A ještě je zbyde 1. Bezvadný, tak tohle máme první příklad a další příklad. Tak, které číslo vydělím 4 a dostanu výsledek 9 se zbytkem 3. Takže 9 krát 4 a k tomu přidám 3. 9 krát 4 rovná se 36 a k tomu přidáme 3 rovná se 39. Ještě jeden příklad za pomocí číselné osy, které číslo vydělím čtyřmi, a dostanu výsledek 2 a ještě zbytek 2. Takže 2x4 a 2 k tomu, 2x4 je 8 2 10. 4 plus 2 10. Tak číselnou osu nechám být, no a teďka jdeme. Bez pomoci číselné osy. Tak, které číslo vydělím čtyřmi a mám výsledek 3 se zbytkem 3? 5x4 rovná se 20, plus 3 rovná se 23. Tak, tady, které číslo vydělím čtyřmi a mám výsledek 7 se zbytkem 2? 7x4 28, já už jsem říkal to a 2, plus 2 k tomu rovná se 30. Tak. A teďka 1 krát 4 rovná se 4 plus 2 rovná se 6. Bez dva. a tohle byla na ukázku a teď vy sami. Tak, tak a tohle k tomu. Rovná se 34. Další. Tak a tohle k tomu. Výsledek. Ano, 13. No a tady tohle a zbytek tomu. 18. Tak, pro jistotu se podíváme na řešení. Tady správně, tady také správně, tady také správně. Tak, doufám, že jste to pochopili a dokážete vypočítat tento typ příkladu.